Dneska se jdeme podívat na nějaké slečny na TikToku, které tady točí různé názorové videa a storytime a věci a podíváme se na pár z toho, co mě zajímá. Ultimátní klíč tomu být 10, tak pojď. Jedno, kolikrát jsi. A tady Páťa, ta se normálně za to podepíše svojí krví. Kšeltovka dozadu. A je to. Kamo, udělejte si něco s tím zvukem, prosím. Reálně je to. Ty můžeš být kdokoliv, ale máš tu kšeltovku a všechno to bude jako... Tak toho chci. My se tohle ještě... No, z toho, co já jsem viděl, tak Borky, nevím, no uvidíme za chvilku. Ty nezjistili, tak... Ale já byt... Děláte obrovskou chybu. Já byt kluk, reálně, jde někam ven, kšeltovka a mám všechny prostě holky, jakože fakt je to takhle jednoduchý. To říká jenom, že si představuje toho ideálního kluka, který je úplně nádherný, že jo. Jak má tu kšeltovku dozadu? Kámo, kdybych tu kšeltovku dozadu přišel, já Borka mě postříká pepřákem, zavolá policajta, já půjdu do CPZky, vole, zavřu mě za nevhodné obnažování. Jako, takže ne, nefunguje to, bohužel chlapci, jestli si to myslíte, pokud nejste hezcí, tak ty vole. V tom je to špatné, že ty, když jsi hezky, nebo když nejsi hezky, nezabere ti nic. Jo, jedině, že máš nějaké hezkou postavu, že se vysportuje, že okay, to mají jedinou šanci kluci, co jsou hezcí, tak mi prostě vysportované tělo. Protože aspoň mít hezké obličej nebo vysportované tělo. Aspoň jedno z toho, když nemáš ani jedno si v háji. No ale když jsi hezký kluk, jakoby ano, kšiltovka dozadu zafunguje. Piercing v nose zafunguje, vole, křížek zafunguje, všechno zafunguje. Protože jsi hezký kluk. No. Otázka na chlapce, tak pojď. A opačný pohlaví. A my se tím trošku jako taky přiznáme, ale tak mi nevadí se přiznat. Nebo tobě to vadí? Ne, budu real. Prostě, když se vám někdo líbí, nebo prostě, někým si píšete, nebo něco, tak prostě nebudem selhat, ale my holky prostě občas to prostolkujeme. Kamo, proč jednou chvíli řve, druhou ne? Občas prostě víme, jak se jmenuje ta tetka, no. Občas víme, jak se jmenuje máma, občas víme, že... Občas víme, že v roce prostě 2009... Kamo, je hrozně, je proti srsti, jak oni mluví a jak se vyjádřují, já se omluvám. Jak bych to řekl, aby tomu Gen Z holky rozuměli. Já se omluvám, ale celý tenhle ten vibe je naprostý red flag, úplně z nich jde prostě red flag vibe. Rozumíte? Ted se byl na týhle akci. Občas víme prostě datum narození, prostě protože je to jednoduchý si to najít. Není to tak těžký. Výšku, váhu, všechno víš prostě, no to je jedno. Nebo nás zajímá, jestli tak mají i kluci, jestli to dělají kluci, jo? Jakoby, když se vám líbí prostě holka. Jestli si jí projede. Podíváš se na sociální sítě toho člověka. Ano, nechápu, pointu toho videa, ano, dělají to kluci, dělají to holky. To je prostě instač, výběry, víte co, takhle. I tu mámu, jestli si projedete na tom instač. Ty vole, mámu bych ti projel, pardon. Už si dopsala frérka, tak jsem ráda, že třeba záleží i na kamarádce. My už jako jsme se tak strašně jako to přehnali. No my nejen, že se vídáme, fakt často. Jako v každém momentě. Ale jako pařet. Jako každý den. No. Ale my už jsme začali, víte co jsme začali dělat poslední dny? Já když jedu k Pátě, tu 10-minutovou cestu. My si voláme. My si voláme, jako ale by. Ale my jsme minule jeli i autama za sebou, že jsme nejeli v jednom autě, my jsme si volali. Povídali jsme. Protože jsme se nutili. A dneska jsme říkali, že zítra se neuvidíme. Se uvidíme až na konci, až večer se uvidíme zítra. Ve 4 nebo v 5. A teda v 7. No v 7 až. A byli jsme jako, co budeme dělat, se budu nutit a já už se nudím už teď. Já už se nudím předem. Já nevím, kolik teda slečná mi je, ale tohle to mi zní jako, že jednak nemáte kamarádky, ne? Očividně nemáte přítele, očividně. Což možná vysvětluje pár těch videí, co jsem viděl už předtím. Nevím, já opět nemám rád takovýhle typ, tyhle lidí, protože ono je hezké asi, že máte takovýhle vztah všechno, ale proč to dáváte na internet, mě to přijde hrozně cringe. Omega, my se máme tak rádi a my se zítra uvidíme vlastně až večer. Já už teď se nudím, proboha, až v 7. Já to chápu, máte hezký vztah, to je nádherné, já vám to přeju. Jak tady typek sice píše, až si jedna z vás někoho najde, tak se to změní, tak proto si to uživíte spolu, ano. Proč to dávají ven? Jako já chápu, že na ty náctileté holky, které to prožívají, protože mají ve škole v 5. třídě nejlepší kamarádku, jim 12 vole. A omega, my se úplně milujeme. Dobře, já to chápu, že na tyhle ty to zapůsobí, ale nevím, možná jsem jenom zbytečně hejtr. Tečka, VTF, můžete koupit hadry. Mikiny, trika, všechno na léto, co potřebujete, včetně 800 ml flašek. Já vím, že teď přijdu domů a co budu dělat, jak vás budu nudit. Nevím, komu mám říkat ty hovna. Budeš se nudit? Já nevím kam, já se nedokážu vcítit do takových lidí. Najdi si brigádu, najdi si koníček, najdi si cokoliv, jakoby být závislý na jednom člověku. Mě strašně zajímá, co se potom stane, až si opravdu jedna z nich najde holku. Jsou dvě varianty, buď to bude navazaná takhle na toho kluka a ta druhá holka se zhroutí z toho, že nemá kamarádku, nemá teď nikoho, protože všechny svoje karty dala na jednoho člověka. A nebo naopak, toho kluka bude absolutně ignorovat a bude jenom s tou svojí nejlepší kamarádkou stále, čímž ale zanedbá ten vztah a nejspíše se pak rozejdou s tím klukem. Jako ani jedna z těch věcí není dobrá, nevím, balanc v životě. Převážně teda nevím, proč to tady s tím sdílí, ale asi rádi
dávají věci na internet. Chápu. Ale jakoby už to je prostě hodně. Už je to hodně. Moc. A jediný, kdy my se nevidíme a jako nemluvíme spolu, tak jak když jsme v práci. Ale jakmile máme čas, kdy nejsem ani já, ani ona. Buď to jsme spolu. Já v mojí práci. Najděte si koníčky. Tě ale bombarduju a ty mi neodepisuješ, protože ty nemůžeš odepisovat, no, ale já tě stejně bombarduju. Ona je v práci. No. Ne, mně to spíše připadá, že tohle ty dvě slečny jsou lesby. Já nevím, mě to tak přijde kamo. My, co se snažíme rozptýlit od toho faktu, že se musíme vidět minimálně jednou denně, nebo máme separační krizi. A nic nechci říkat, ale tohle to skončí velmi špatně jednoho dne, protože to vám nevydrží do konce života, bohužel. A my, když vtipní kluci. No, asi nejsem, jo, vy jste taky vtipné, jste se zasmali. Já teda nevím, jestli vy jste na ty kluky. Mně opravdu vypadá spíše, že oni se mají rádi, ale nechci si to jakože říct, protože se bojí, že by tím zaniklo to jejich přátelství. A váží si to přátelství natolik, že radši se budou distancovat. Hele, holky. Tady strejda Sibiřan vám dá radu. V sobě hluboko uvnitř víte obě, že se máte rádi trošku více než jenom kamarádky. Jděte do toho. Ale z těchhletích videí to prostě úplně srší. Nebojte se toho. Budete potom na tom o mnoho lépe. Budete mít čisté ovzduší bez oblak. Budete vědět, na čem jste. Budete spolu, budete šťastné. Do toho. Čau, bros. Čau, lidi. Já bych vám chtěla říct, že my nakupujeme dnes na poslední chvíli na Zrče. A vešli jsme do prvního obchodu a koupili jsme tohle. Jako tuhle sukni. My. V jakém vesmíru já si asi tohle vezmu mezi lidi? Dáš si to přes pavky hotovo, kámo, proč já kluk to vím a ty holky to neví. Tohle je insane, 0,9 příští rok, nám je 15. Tohle to, prosím vás, je 14, to je insane, kámo, dnešní doba jde strašně dopředu s tím, že kámo 10. A to je prostě internetem a všem tímhle tím, protože když mě bylo 10, tak jsem jediné ostatně 10leté lidi viděl, nebo děti viděl ve své škole. Po případě na hřišti. Momentálně všichni vidí všechny na internetu, takže se děcka nebo holky už v 10 letech líčí. Napsala nám holka, nebo Sáře napsala holka, jakože ahoj prostě, že ví, že ji nezná, ale jestli může mít otázku. Už ten začátek už věděla. Jo, že no. Prostě jestli může mít otázku, že teď byl nějaký jméno prostě kluka na Tenerife a že viděla, že ji začal sledovat a že se může zeptat na nějaký otázky. Kluk. A já jsem jí napsala, že si teď nepamatuju nikoho. My si nepamatujeme jména absolutně. Jsou úplně divný totiž jména, že jo. To nejsou jako klasické. Takže a koukali jsme to. Jsou divné jména, nejsou klasické. Jména jsme vyhledávali jako v sledování. Ježiš. To no, je... takže jsme objevili, že ten kluk, ano, že si se Sárou povídal. Ona mi poslala jeho Instagram, jo, protože jo. A já jsem ho našla. A máme tady i zprávy. A za prvý, my jsme se pod... To je strašný, kámo. Tady jde o to, že už ten první večer, on byl takový ten typ, který to trošku jakoby vtip, ale jakoby zároveň ne, aby byl jako I love you so much, like, že jsi nějakýho, kterou kdy viděl prostě, že... No a jeho kamarád byl ještě bizarnější, ten jsem si povídala, já to vám ani, nemám ani co tomu říct, to bylo... Mně se líbí, že ti lidi to dělají, jak holky, tak kluci, takhle to cpem, to bylo bizar, to bylo hrozné, tak prostě v tebou mi tam byla. Prostě jsi mohla jakože mu říct něco, mohla zodejít. Já nevím, jestli to je jenom moje sociopatické vnímání světa, ale když mi něco přijde bizarní nebo někdo mi přijde debilní, tak mu to řeknu. Urazím ho možná, ale nemusím dále interagovat. Ale takhle s odstupem, to je vždycky, to je úplně to samé, jako když nějaká holka nebo většinou to dělají holky, s odstupem času řeknou, můj bývalý to nejhnusnější kluk, ty vole, úplně debil. To ale v ten moment si s ním byla, co? To ti nevadilo? To strašný, co ten mi říkal. Každopádně tohle ještě se mě vyloženě ptal, co dělám, bavili jsme se o tom, co studuju. Já jsem ti říkala přece. Ten můj je strašně hodný, takový super, prostě normální konverzace, prostě v chillu. A mě ten jeho se ptal, jestli mám kluka. Ten jeho kamarád se mě ptal, jestli mám kluka, jo, že ne? A jeho kamarád. A jeho kamarád. Ona řekne, že to byl bizarní typek, divný, ale zeptal se tě, jestli máš kluka, ty. Nemám. Jak by většině lidem dojde, co to znamená, když se kluk zeptá, máš kluka, ty řekneš ne. Víš co, kdyby si opravdu neměl zájem, nic nechtěla, tak řekneš, jo, omlouvám se, mám kluka, prostě nech mě být. A když řekneš, nemám. Nemá přítelky. To je nechutný. No, ale poslouchejte, ještě jsem mu řekla, že jedu do Londýna za pár dní a on mi řekl, že žije v Londýně, že se můžeme setkat, ať mu dám vědět, až tam budu. No a potom jsme teď našli s ním zprávy, napsal mi ten večer, tak ať se dostanu domů v pořádku. Mega. Kamo, já se mluvám, to je bizar, tady vidíte, že si psali očividně oba dva. Takže on ti někdo napíše ohledně toho kluka, ty si ho nepamatuješ, přičemž vy jste se ale psali zprávy. Mě by zajímalo, s kolika klukama si tam takhle psala, byla s něma, pokud si nedokáže zapamatovat toho člověka, o kterém se bavíte, když se s ním doslova jednak bavila, potom jste si s ním i psala. Já se omlouvám, to mi přijde fakt divné, ty vole, to si tam takhle byla s 10 klukama, že nevíš, který to byl, nebo... A já, že děkuju, že se dostanu v pořádku, a on, good girl.
ať běžím domů a že nechce, aby mě někdo viděl, aby na mě někdo koukal. Bro, až takhle. A já už byla jako, protože mě se ani nelíbil ten kluk, jako, že byl jako super na mluvení, ale jako... Zase kámo, v ten moment se s ním bavíš, pak mu odepíšeš na zprávu, píše si s ním a mně se nelíbil, jako byl dobrý na mluvení, ale mně se ani nelíbil, tak proč si s ním píšeš, přestaňte lhát, buď to lžete a jenom abyste teď vypadali jakože hustě, protože to holky velmi rády dělají tohleto, že no mně se ani nelíbil, blablabla, ale přitom s ním spala, což není tenhle případ, ale to samé s těma ex přítelama, že to byl úplně debil, nejhorší člověk, no ale v ten moment, co si s ním byla, tak si úplně milovala a tohle říkáš jenom, protože ti dal kopačky. Takže buď to lžeš, anebo jsi mistr v bejtování a jenom si to předváděla před tím klukem, abys měla jeho pozornost. Tak či onak, to je pěkně na nic, no. Jakože to. No a co mu napsala, že jsem měla blablabla, pak už mi psala, co mám za plány, prostě ten další den a napsala... No ale je divné, že Borka tady dělá, že jak to bylo úplně hrozné zprávy, to odepisovala na ně. Víš, že možnost neodepisovat. Hádám, že merit tohoto videa je to, že kluk, který byl zadaný, taky psal blablabla, jasně, to je hrozné, s tím souhlasím. Trošku mě zaráží tady přístup těch holek, které ta vpravo říkala, no ten kluk, tyvej, ten byl ještě více bizarní než ten blablabla. Bavila si se s ním, nemusela se s ním bavit. A ta slečna tady vlevo, ježiš, to on psal úplně blbosti zprávy. Bavila se s ním, pak si s ním psala, a ne, to nebyla jedna zpráva, jako už jenom co vidíme tady, tak jste si psali docela hodně. Ale najednou říká, že byl divný, bizarní. Hele, stále si s ním psala, takže asi problém nebyl. Kdo neskusí, nemá nic. Jako jo, kdo neskusí, nemá nic, ale tak jako pokud má přítelkyni, tak by zkoušet nic neměl. Takže strašně divný pocit mám z těch holek. Takže to vyjadřování a takhle to vůbec není pro mě, protože mně prostě připadá, že to jsou vyjadřováním kluci. A já nemám rád, když se holky vyjadřují jak kluci. Ale to je čistě moje preference, to není špatného na nich samozřejmě, to je prostě jenom to, že jak já to cítím. A v dnešní době přece strašně důležité, jak se kdo cítí, tak to tady říkám. Mé pocity jsou velmi důležité, že ano. A ty videa, já jsem řekl asi nějaké poznámky, co jsem k tomu měl každopádně. A si to dále točí, víš co, je to asi nějak tak nezávadný content, přestože mně to přijde bizarní v určitých ohledech, ať už to je, jak se takhle zpětně vyjadřují k těm lidem, či to, jaký mají mezi sebou vztah, ale aspoň to není nějak extrémně závadný content, takže za mě nemůžu takhle k tomu nic asi říct. Tak mi dejte vědět, jak na vás tady slečny působily a jejich story timey. Já bych je tady pustil klidně více, jenže mě to upřímně nezajímá. Jejich zdlouhavé vyjádření mezi tím 10krát mezi sebou si něco řeknou. Tak každopádně děkuji za sledování, můžete kopit hádry, první odkaz v popisku, ručníky, flašky, všechno možné. Zanechte odběr, protože 50% z vás neodebírá, to je extrém. Mějte se krásně a čau.